a 150 probrzdí po pravu. Levá 4-5. A 50 za ní bacha brzdí po pravu, pravá 5 na šoto. Pravá 5 je na šoto. 30 levá 9. 10 je pravá 6 hop. Pravá 6 hop. 80 po levu na most. 50 po levu bacha brzda, pravá 5 6 delší. Pravá 5 6 delší, 70. Levá 4 full. 80 horizont full středem. 80 levá 2 přes horizont. 70 za ní brzda po pravu, retardér zprava, brzdy můžou klouzat. 40 pravá trojka je delší. 50 po pravu pro brzdí levá 5. 80 je pravá 3. A 150 brzda po pravu levá 5, 6 do pravý 8. Pravá 8, do levý 4, vypusta kostky 30, bacha brzda levá 9, odbod za balík. 40, pravá 1, 150, brzda po pravu levá 6. Brzda po pravu levá 6. 50, brzda po levu pravá 6. 70, levá 4-5 je delší. 80, pravá trojka, zůstaň. 10, brzda, levá 5-6, dlouhá, zůstaň. A zůstaň, do pravý 5-6, vypust. Pravá 5-6 a tu vypust. Je do pravý 4-5, delší na horizont full. 100 po pravu. Levá 4-5 delší. Je na horizont, 70 po levu, pravá 3 a pro brzdi 30 brzda po levu, pravá 5 a utáhne. A pravá 5 utáhne, bobe utáhne a 10 za ní, brzda vpravo, levá 8 dlouhá a rozbalí. 80 je pravá 3, 50 je levá 4 a 50 za ní pravá 4-5. To je pravá 4-5, 100 po levu, pravá 4-5, zůstaň, po levu a pravá 4-5, zůstaň 70, brzda po pravu, retardér zprava. Retardér zprava. 80 levá 3 delší, 50 levou 2 vypust a 40 po pravu pro brzdi, levá 4-5, půjde takhle na tu čtyrku. 70 pravá 3, dlouhá moc full. A je dlouhá moc, bobe. 100. Horizont full po pravu. 50, levá 3, 4. 80, levá trojka přes horizont a vypust. 50, brzdi po pravu. Levá 6, písek do pravý 8 za balík. Je do levý 6, 50 pravá 2. 80 pravá 3, tu vypust. 80 za ní pravá 3, 4 vypust. 80 brzda po levu pravá 6, do levý 8 za balík. Do pravý 6. 70 brzda po pravu. A levá 5 na šoto, bacha. A 50 brzda pravá 4, 5. Pravá 4-5, 40 je levá trojka, levá 3 a 40 levá 5. Teď je levá 5. 40 je brzda, pravá 6 za balík. Pravá 6 za balík. 50 pro brzdy, hop. 40 levá 2 a 50. A brzda po levu, pravá 5 středem, do levý 3 středem. A 20 pro brzda, pravá 5-6. To je pravá 5-6, 20 levá 3. 70 horizont full středem,
30, horizont středem u stromu, probrzdí, 50 za ním je horizont a 30, brzda, pravá 6, odboč. 50 je pravá 4 na horizont. 40, probrzdí, pravá 4, 5. 50, horizont, probrzdí, 50, brzda, levá 6, kouže. A je do pravý 7, bordel, zůstaň. A brzda do levý 8, delší, vypust, bordel. A bordel. 80. Probrzdi po pravu, levá 4, 5. Udělej si to, jak chceš, Bove. 50, za ní je pravá 4. Ta je full. 80 je levá 4. 50 je pravá 3. 40. Levou 2, vypust, 70, popravu, brzda, levá 5, zůstaň. A levá 5, zůstaň, 40, brzda, pravá 9, odboč. 30, pravá 5, 6, zůstaň. 50, brzda, popravu, levá 7, tyče, zůstaň. Tyče a zůstaň. 20 je pravá 5. 50 je pravá 5 a Bobe probrzdí, 20, brzda, popravu, levá 9, odboč. 100 cíl. Dobrý.